Zde bojovala divize SS Hitlerjugend. Nejmladší jednotka v SS, údajně složená pouze z dobrovolníků. Mnozí z nich k tomu byli donuceni. Požádali si o přijetí k letectvu nebo kamkoliv jinam a skončili zde. Říšský vůdce mládeže Axmann chtěl dát Hitlerovi dárek. 20 000 dětských vojáků, novou divizi SS. Když se divize formovala, neměli jsme to jméno vůbec rádi, protože to znělo až moc dětsky. Chtěli jsme být opravdovými vojáky, ačkoliv ti nejmladší z nás ani neměli nárok na příděl cigaret. Byli příliš mladí na kouření. Místo toho dostávali sladkosti. Opravdu. Sladkosti na příděl. Spojenci jim říkali dětští vojáci. Byli to vlastně ještě děti, ale cítili se jako vojáci. Oklamaní až do úplného konce. Mnoho z nich bojovalo až do hořkého konce. Oni to prostě nevzdávali. Mnoho z nich stále věřilo v konečné vítězství. Jednou, když jsme některé z nich zajali, vedli jednoho z nich kolem mě a on vykřikl: všechno jde podle plánu. Necháme vás postoupit do země a pak vás zaženeme zpátky rovnou do kanálu La Manche. A málem se to taky stalo. Brzy si i oni uvědomili, že válka není taková, jakou si ji vysnili. Boje v Normandii pro zbraně SS skončily katastrofou. Nezůstaly žádné jednotky. Všechny byly zničeny. Nezůstaly žádné jednotky, žádné tanky. Bylo prostě na každém z nás, aby se pokusil uniknout na vlastní pěst. Najednou to všechno skončilo. Byl to jeden velký zmatek. Letecké síly západních spojenců v Normandii neúnavně útočily na zbytky zbraní SS a německé armády. Nepřátelská vzdušná nadvláda byla tak zdrcující. Nyní se zeptáte, nepřišlo vám, že od této chvíle bylo zbytečné pokračovat v boji? Sám sebe se dnes na to ptám, ale tehdy jsme si tuhle otázku nekladli. Ačkoliv byla válka dávno ztracená, ti nejmladší byli hnáni do boje. Když se vrátili z mise a vrátila se jich jen půlka, vypadali prostě hrozně. Jejich tváře byly bledé, byli otřeseni a přesto byli připraveni dále bojovat. Poslušní až k smrti. Jeden mladík mi umíral v náručí. Musel jsem mu zavřít oči a vzlíkal jsem jako malé dítě. A on mi řekl: pane, prosím, požádejte mého velitele roty, aby mé matce napsal, že jsem zahynul jako statečný voják, věřící dokonce ve svého vůdce a svou vlast. Himmler, šéf SS, takový přístup podporoval. Hitler nařídil říšskému vůdci SS, aby zmobilizoval poslední zálohy.